Tak dobrý den, já vás vítám ve vinařství u Vrbu, mé jméno je Libuše a jsem dcera majitelů. A dneska mám za úkol vás provést naším vinařstvím a také společně ochutnáme i několik vzorků. Tady jsme se sešli v naší lisovně, kde dochází ke zpracovávání hroznů, takže tady hlavní práce probíhá akorát v období sklizně, tedy od toho září až do listopadu, když se hrozny sklízí a zpracovávají. Můžeme se tady seznámit s našimi stroji, se kterými pracujeme, které se během vinobraní využívají, a potom se přesuneme do sklepa, kde bude pokračovat další část. Například, když hrozny sklízíme, tak první stroj, který využíváme, tak je mlýnko-odstopkovač, kde dochází k odstranění stopek, třapin a získáváme pouze bobulky. Kdyby vás zajímalo, jak to funguje, tak do násypky nasypeme celé hrozny. V mlýnku najdeme takový koš děravý s lopatkami, které vlastně, jak se točí lopatky, tak odtrhnou tu bobulku od třapiny. Třapinu nepotřebujeme, ta nám vypadává systémem pryč a získáváme pouze ty bobulky, které prochází celým systémem, lehce se i naruší a získáváme takzvaný rmut, tedy pouze drť těch bobulek. Takhle připravený rmut potom v případě výroby bílého vína nebo rosé vína pokračuje rovnou do lisu. Lis je náš největší stroj, který používáme, a je přímo za mnou. Ten se potom naplní takhle rozdrcenýma bobulkama, uzavře se a zapne se celý lisovací program. No a potom získáváme už tu chtěnou a čistou hroznovou šťávu. Po vylisování nám v lisu zůstávají pouze ty pevné částice, takže slupky a semínka. Jakmile získáme mošt, tak potom stáčíme šťávu dolů do sklepa, kde se děje ten nejkrásnější proces, kde postupně z hroznové šťávy vzniká díky kvašení víno. No a v naší lisovně tedy končí práce po zpracovávání hroznů a další procesy se odehrávají dole ve sklepě, tak prosím, pojďte teďka za mnou, zapasujeme se mezi ty sudy a ochutnáme další vzorky.